全然もう常ben, takže já vás opět vítám v tomto videosaku a chtěl bych určitě říct, že důležitosti pitch v tomhle videosaku si probereme nějaké ty věci, ne? Třeba například já jsem Kamil, to byl taková kulturní vtipná vložka na začátek. A určitě v tomhle videosáku bych chtěl probrat třeba věci typu vem si koště a zameď. Jo, jestli někdo víte, co tohle znamená, jako to je slovní obrat, vem si koště a zameď. Tím nemyslím, jako když řeknu vem si koště a zameď, abyste si vzali smeták a šli někam šurovat, to fakt jako ne. Jo. Ale to znamená vlastně tento slovní obrat. Vem si koště a zameď znamená sedni si a zamysli se sám nad sebou. Když někdo mluví svačky, tak prostě tohle je takový slovní obrat a myslím si, že ten, kdo to pochopí, tak má vysoce postavený intelekt. Jo. Tohle nepochopí, myslím, že v Čechách vůbec nikdo. Jestli na světě tohle pochopí dva lidi, no, dejme tomu, ale to je prostě jako její slovní obrat, jo. Takže já se s vámi určitě loučím. Chtěl bych vám nakonec toto videosáku ještě povedat, že se mi to líbilo a určitě dejte odběr, nedávejte like. A hlavně dejte komentář.